hře, tak mi řekni, já skočím do nějaký skupiny. Jo, už se mi to loaduje. To je zajímavý. Máš to, že jsi kvart? Počkej, já si musím přenastavit zvuk. To jsi vzal pušku, střílem do nějakého maníka. Píče, já jsem teďka vyšel z menu a ležím tady a okolo mě asi 20 lidí, nepřátel. Jo jo, tam mě zabili to pušku. Aha, tak já se resnu a nějaký maník tady na mě neběhne. Jo, už mě zabili. Jsem je mohl pobodat taky nožem, ty vole. Tohle tank. Ten francouzský tank je takový divný. Jsem zvědavý, jak daleko doběhnu. Tu jsi to dal zastratit, jo, tuhle tu. Jsem našel, vole. Ale pak asi, vole, během sekundy. Jsem si chtěl říkat, že jsem přežil ten velký granát proti tankovej, nepřežil. No ty vole, přepijím, kurva. Jsem tady sám. Zabil mě dynamitem. Ty vole, on mě nabod. Já jsem, jsem to viděl, ty vole. Jo? Ve slevě o čtvrtinu, ty vole, ty osmi jadra. Vem si meč. Ty vole, dva jsem vzal mečem. Ale za náma jsou, lezou tam nahoru. Já už jsem dead, já jsem znovu resnu. Resnu úplně nám obsazujou. Už bych tě bejval resnu. Uvidíme. Třetího mám mečem. Haha. To byl jsem pindoura mortárem. Ty vole, hajzo. Uvnitř někdo. No, tam je ten Trench Raider. Tady prší, jo. Jo. No, no ono to... No je to takový random, že se různě mění počas. Tyba, to je dobrá zbraň tohleto. Jsem si dobře pořídil. Co? No jsem si koupil nějaký nový samopal na to blbečka. Na to... To je kunda. Když vystoupím, tak ho chci killnout a odpálit to tam dynamitem. Čo, co tam vybouchlo, kurva, takhle? Tyve, jestli toto vyhrajem, tak budu dostalec mě. Jsem úplně náhodou někoho trefil kanon. Já si vezmu koníka. Koníka, no. Jsem spadnul, vole, do zákopu, moc to, aby ho přeskočil. Zprava. Tyhle tank. Ty vole, zleva jich je jak sraček. Já jsem se jenom otočil a už jsem to dostal. A ty střely se všechny odrážejí od něj. Když to není do boku. Jsou tam vole. Vojáci. No, já mi zkusím padnout dozad. Zabliště, ty vole. On jde. Já to zabil revolverem.
Objective Edward.